Opravdu je Česko chudé? V kostce. Česko je na tom lépe než Finsko. A v čem? Ve vypitých šálcích kávy na osobu? Určitě ne. V konzumaci piva? Rozhodně ano. Česko ale také patří mezi země, které mají nejnižší podíl osob ohrožených chudobou či sociálním vyloučením. A podle dat Eurostatu to vypadá, že jsme na tom lépe než ve Finsku. Ale je to skutečně tak? Podle Eurostatu je podíl Finů ohrožených chudobou 14%. V Česku jde o 10,7% z celkové populace, takže jde přibližně o každého desátého člověka. Podíl máme tedy menší, ale ten je třeba přepočítat na reálné obyvatele. Finsko jich má přes 5 milionů, proto reálná čísla ohrožených lidí dosahují necelých 800 tisíc, zatímco u nás je to asi milion. S milionem ohrožených lidí je na tom Česko ale stále o 11% lépe než průměr Evropské unie. V rámci všech států je totiž chudobou ohroženo 21,7% populace, což je více než 95 milionů lidí. Statistice vévodí balkánské země. Nejhůře je na tom Rumunsko se 34% obyvatel, za ním Bulharsko s 32% a Řecko s 28%. Chudoba tam ohrožuje více než 3 miliony lidí. A tohle byla chudoba v Evropě v kostce. Díky, že jste se dívali.